za těma nástroji je rejnutá. Ne. Tak tam mají nahoře otevřený poklopy, vole. Čekáme, až se rozpadne. Oni to nehrajou. Oni podle mě raidli, proto měli tolik věcí. Je, slepice. Bacha, tě nezabije. Ano. Dobrý, já se vysypu a jdem farmit dál, ne? Pojď. Jo, návrh teda tohle, jak máš nějaký místečko. Nemám nic, žádné místo, vole. To nemusím jít do piči. Musíš. Smůla ti. Jenom to vysyp dole. No však, co myslíš, vole, že půjdu nahoru? To mě ani nehne, vole. What? Co to za dveře tady? Když jsem jedno zkusil, tak ano. No, hlavně nechápu, kam to jako vede, ty vole, zase nechám vašu stavět. A je dnes to ani kabot, vlastně ne, vole. No nejde ani do báze, vole, mám to rád do pepe. A běží vlastně jako pole, teda, pojďte. Vydrž, že se sypu. Kuru. Co já snad budu potřebovat na boje? Tak mám 66 plus. Počkej, tam byl prach, jsem přines 21. Tak si z něho udělám na boje. Mám mít celá káčka, nebo si mám pro klikačku. Jestli je to heli akačko, tak ho tam vole jdi vrátit a připravit na heli, no? Farmíš něco? Jo, jsem farmil, vole. Kde seš? No tam jak jsme jak nám tady stavili, na té bedně přímo. Jo, u debilu, jo? Říkejme tomu u debilu. Okay. Se musím ještě najíst asi. Já tady nechám to. Máš jídlo? Starčku skoro. Nic. Nemám jídlo, kde bych ho vzal. Co jsi šnup. Tak vezmu u kopule, vole. No to už jo, já jdu na tykve. Ještě stejně čekáme na ceguše. Já nevím kuple. No řekni hlavně cegimu, tyjo. To nedělej, to je všichni. Tady flaka. Ty ještě mi vyjídá vole velké dýně. Ty vole, vaše bude tak nadávat, až to video uvidí. Jaj. Dáš do slníka? Ne, nejsem ty vole. No, čekám před base. Jinak vašo, musím ti to nabonzovat, Prája zahodil semínko, já ho to viděl. A to. Jdeme, útok. Ty už nás slyšíš, že utíkáš dál, vole? Prája, ty mě tak zlobíš. Asi nenápadný v těch dveřích. Jak bych to nečekal. A proč není tady v tom gíru, on je fakt lepší? Ne, já vám chci dokázat, že není, vole, že chcípnu i tak. Jako co ti mám říct, vole? Načítání ještě, načítání, kurevský načítání, vole. Já nemám sekeru, to na tobě co gouší. Já mám grumpáč. Ale to nechci ničit. Vyjdete těžit a neberete si nástroje. Já jsem je měl, ale zahodil jsem je s ostatníma nástrojem, všechny jako zabijem, ty nástroje chodí normálně po mapě. A neber ty červený sudy. Bere tak jak. Jdeš na síla, nebo tam mám jít? Já nahoru nejdu, bo. Já to umím. Bo umím, ale... Už mám sekeru, já to říkal.
Kam zaš běžel, ty vole? Nejsou šutry, vole. No dobrý, ale tak držíme se snad při pohromadě, ne, ty vole? Tak jenom síru jako vezmu. Kdo spadnu? Cagy? Já. Vyskočit ze schodu na druhý schody a nevyšlo to. Právě jsou online nebo nejsou? Jo. Tady ti, já jsem jim to včera vykradl, já bych šel znova. Jako query? Ne, z PC. No, nevím, ne, nevidím jakože to. Tak pojď to zkusit, já to zkusím skočit. No, kam jste běželi teda? Dál, za kopuli jakoby. Jako směrem na Švédy, jo. To nejsou Švédi tady tohle, vole. Tak co to je? To jsou, nevím, debilové. To jsou jedni na sedu, počkej, jak musím něco jiného, ale... Na sedu jich je víc, ale tak... To je uzdí někdo? Jo, oba. No, dobře. Tak pojď Cagy, busneš mě. Tady, jak chceš busnout? No jasně, tady, na tom šetru. No, na ten šetr, tak, dobrý, stůj. Okay. Já se snažím skákat tady v tom debilním obleku, že? Tak. Tak, teďka to bude líp, si myslím. Právě víc do... Pojď píš tady možná. Tady jo. No, zkus. Tak neskočíš ani náhodou. No to ne. Dobře, no tak tady. Já to potřebuji skočit prostě doleva. Ne. Patej. Když oni měli pane pece, oni dneska pekli. Ha! On byl tam nahoře. To doma? Počkej, ne, tam v tom, na těch šutrech byl. To jaká jste? Dostaneš jedničku a... Pravda. A pak to bude. Já jsem vám říkal, že ten Gear napičoval. Přesně. On staví. Napiče. Teď jak vidím, tak střílem, jo? Jo. Oh, dožel ty vole. To zminul, kámo. A on střílí po mně, ty vole, nemyslím si střílit dva. Ty máš teprve 200 padinu? Ne. Jo. Má hlavu. Už je mrtvý, jo? Ne, není. Hej, bůh zaši, co to je? Aha, tak on mrtvý skákal, dobrý. No, pojď, právě přede mě. Stůj taky. To piče. Mám se skrčit, pojď se skrčit. Pojď, Andra, na mě. Dobrý. To piče. Jumpni. Páču. Ano. Pojď právě. Běž. Skáču. Snažil jsem se. Jsi noob. A tohle bylo nejblíž, vole. Myslím, že ten už zdrhnu, vole. Počkej, tak je zůstaň stát takhle pravo, stůj. Pravo, drepni si, prosím tě. Jsem tu. Tak je, vydrž.
taky. Pojď taky. Já jsem tady. Nice. Jsem tu, Ondro? Jo, jdu. Stůj, tady, nahoru, pojď. Ještě na ten kopeček běž. Tady se, vole, třískne žlopo, vole. Netřísknu se ani nic, vole, prostě si tam stoupni. Haha, natěženo. Jo? Tak můžeš cházet dolů a podívej se tam ještě.